ukážu vám, že je důvod, proč to jsou klasiky. Jen se neboj, Tilly, babča pro tebe má písničku. Když s něčím trouble máš a patláš úkol svůj, touha po novém se zdá být tak cool. I prohrál bys to, buď ve všem klasik, jen takhle máš úroveň jistou. A když na dveře mi buší, co drát má do uší a názor, že nevím nic, poslouchej, co chci mu říct, chci žít bez mobilu, mozku břídilů. Takové věci má člověk rád, když je starší? Ne. No tak, Tilly, víš, že to chceš. Tilly, opravdu nechceš jít k babče? Tahle píseň je skvělá pro babču, ale pro mě tak docela není. No, je jí škoda, je čas na další Kazoo solo. Zjistí vůbec někdy Tilly, kam patří? Promiň, dítě, ač by sis neměla vybírat píseň ve spěchu, častěji nevybere. Jinými slovy, musí něco vyber, ať mají šanci i další. Omlouvám se, rodino, nechci kazit zábavu, ale slova mé písně musí být naprosto přesná. Sest.